Eden Hazard je oficiálně hráčem Realu Madrid, byl to ale správný přestup, jak Realu pomůže a proč ho vůbec koupili, nebo jaká bude ideální sestava Real Madrid s Hazardem, na tyhle otázky dostanete odpověď v dnešním videu. Já jsem Práša a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Mimochodem na osobním účtu jsem vydával video ze hřiště, odkaz budete mít v popisku a je to víceméně vlog z fotbalového zápasu youtuberů, ve kterém jsem mimochodem kopal penaltu a nedal jsem mi, ale víc budete mít uh, přímo v tom videu, odkaz máte v popisku a bude tam i motivační proslov od vlády, takže dost zajímavý, ale teď už zpět k dnešnímu videu. Hazard oficiálně přestupuje z Chelsea do Real Madrid za 100 milionů euro, ale... Je tady důležitý dodatek, protože na dalších bonusech může Real zaplatit až 50 milionů euro. Nikdo neví, jaký ty bonusy jsou, minimálně zatím, ale pokud se všechny naplní, tak se částka může vyšplhat až na 150 milionů euro. Což je za hráče, kterému za rok končí smlouva více než slušná cena. Přestože je to hazard, je to fantastický hráč a tak dále, tak pořád je to i na dnešní dobu hodně peněz, protože všichni víme, stačilo rok počkat a měli by ho zadarmo. Ale 100 mega je 100 mega. Dost možná 100 pade, uvidíme. Na druhou měl ale Real velice složitou vyjednávací pozici, protože Chelsea má ban na přestupy, takže nemůže nějakou náhradu nakoupit. Respektive se znovu odvolali, takže se čeká, jestli jim nakonec trest odloží nebo neodloží. Teď už to vypadá, že zase jim ho neodloží, nebo zachytil jsem nějaký informace, že ho neodloží, ale dokud to nebude úplně 100% oficiální, možná, že v sobotu, kdy to video vyjde, tak už to ofiko bude, ale uvidíme. Nicméně Chelsea znovu dokázala, že prodávat zkrátka umí. S nákupy už je to sice horší, ale co se týče prodejů, tak je čo zí prostě vynikající. Hazard hned po oficiálním potvrzení prohlásil, že hrát za Real Madrid byl jeho dětský sen, čemuž v jeho případě naprosto věřím. Už v minulosti se několikrát vyjádřil, že by si chtěl zahrát za Real, navíc jeho největší fotbalový vzor je právě Zidan, takže v momentě, kdy se Zizu vrátil zpátky do Realu, tak bylo prakticky jasný, že, že v něm skončí taky Eden. Jo, tam nemyslím si, že tam byly nějaké extra pochybnosti, protože vždycky Hazard ukazoval svůj obdiv k Zidanovi a v momentě, kdy tam Zidan už nebyl, tak Hazard už už předtím prohlásil, že kdyby v Realu zůstal Zidan, chce se tam vrátit. No a o pár měsíců později se Zidan vrátil a následoval taky přestup Hazarda. Takže Hazard prakticky jenom potvrdil to, co už dlouhou dobu říkal. Chtěl hrát vždycky v Realu a chtěl hrát pod Zidanem. Obě dvě věci se mu teďka splní a uvidíme, jak se mu tam bude dařit. Hazard zároveň ale nezapomněl ani na fanoušky Chelsea, kterým poděkoval za několik nezapomenutelných let a vyjádřil jim svůj vděk za podporu, kterou mu dávali. Protože, co si budeme povídat, v modré části Londýna za sebou zanechal velice citelnou stopu. A na jednu stranu se Chelsea odehrál 352 zápasů, střelil 110 gólů a na dalších 92 přihrál. A zároveň je potřeba upozornit na to, že v klubu zažil několik přechodných období, kdy se týmu příliš nedařilo a bylo právě na něm, aby celé mužstvo táhl. A tohle je, jednak se potom vrátíme k tomu, co se bude dít v reálu, nebo pravděpodobně bude dít v reálu. Ale zároveň bych chtěl na tohle chtěl bych to zdůraznit, protože fanoušci Chelsea ho milují jako málo koho. Jako on. Hazard je tam jako totální modla. Pokud si řeknete Chelsea, nebo respektive pokud si fanoušci Chelsea řeknou Hazard tak si vybaví se jim prostě hráč, který nechci říct, že je úplně na úrovni Lamparda, to by bylo přestřelený, ale někde těsně pod ním, pod těma nejvíc oblíbenýma hráčema. Jo. A na to, že to není Angličan, tak si dokázal u fanoušku vybudovat skvělý vztah a výborný jméno. A není to jenom díky skvělým výkonům, ale zároveň i díky jeho osobnosti. Zkrátka Hazarda mají minimálně v modré části Londýna všichni rádi. No ale teďka bude otázka, jak to bude v reálu, protože jeho pozice bude určitě jiná, a to ze dvou úhlů pohledu. Jednak je zde více lídrů, takže na něm nebude taková zodpovědnost za výkony celého týmu, ale zároveň s přihlednutím na to, že bude v klubu více osobností, tak bude taky zajímavý, jak se dokáže vypořádat s tím, že přes ně už nepůjdou všechny akce. Jo. Momentálně je hazard určitě největší hvězdou v reálu, ale osobně očekávám, že ještě jedna velká posila přijde. Nicméně nemyslím si ani, že ta jedna velká posila by měla nějak extra změnit pozici hazarda. Samozřejmě, pokud by to bylo křídlo, což neočekávám, tak by to mohlo změnit, ale spíš. Myslím, že to bude někdo do středu pole, takže pozice Hazarda nějakým způsobem extra neohrozí ale bude to hodně o tom, že na Hazardovi bude ten tlak v momentě, kdy se nebude dařit, protože on je momentálně největší ofenzivní hvězda, od něj všichni očekávají zázrak. Jo. Já tady vůbec nepochybu o individuálních schopnostech Hazarda, to ani není jako možný o takhle fantastickým hráči pochybovat, ale jak moc je silná jeho psychika, protože je sakra rozdíl bejt v Chelsea anebo nebo bejt v Real Madrid, to je obrovský, obrovský rozdíl, minimálně co se týče nějakého tlaku na psychiku a tak dále, tlaku fanoušků, to je, je, to ne je to zkrátka nepoměr, protože on je momentálně největší hvězda týmu, takže pokud se jim nebude dařit, respektive pokud se reálně nebude dařit, tak se bude ukazovat právě na hazarda. Ono tomu stejně bylo i v Chelsea, ale s tím rozdílem, že ho fanoušci milovali a nedali na ní dopustit. V reálu ho budou taky milovat, respektive budou do doby, kdy se bude vyhrávat, ale v situacích, když se prohrává, tak jsou fanoušci reálu nemilosrdní a oni vysloveně hledají vždycky toho jednoho hráče, na kterého můžou svést neúspěch. Z pohledu psychických náročnosti je Real Madrid určitě nejtěžší působiště na světě, tam jako není o čem. Barcelona je podle mě hned druhá, nicméně myslím si, že tyhle dva kluby jsou na jakoukoliv psychiku extrémně, extrémně náročný, protože když se vám tady nedaří, tak vám, to, dáv, tak vám to dají fanoušci sakra sežrat. Stačí se podívat teďka na Kutýně v Barceloně nedaří se mu a dostává brutální hejt. A to v Real Madrid je to ještě o level výš. Tam jako fanoušci, hele, fanoušci vypískali Zidana, fanoušci vypískali Ronalda, Cristiano Ronalda, zkrátka vypískali všechny. Nemyslím si, nebo nenapadá mě jediná velká hvězda, která by hrála za Real a fanoušci nevypískali. Možná Raul, protože to byl odchovanec. Ale i Kasia se vypískali. Zkrátka fakt každýho baghama. A můžeme se tady bavit o spoustě dalších hráčů. Jo, možná nějaký defenzivní hráči úplně nevypískali. Ale ty ofenzivní, tam snad každýho, jo. Ne, fakt, i Ronaldo v té době, kdy dával nejvíc gólů, tak se mu pár zápasů nedařilo. A hned na ní šel brutální hejt. A u Hazarda to nebude jiný pokud, pokud se prostě nebude vyhrávat týmově. Jo. Každopádně já osobně Hazardovi věřím a jsem přesvědčený, že nový Real Madrid se bude stavit okolo něj. Jediným otazníkem jsou ale goly. Všichni víme, že Eden ty goly dává, ale více jak 20 jich v žádný sezóně zatím nedal a to může být problém, protože právě střelba gólů byla největším problémem Realu Madrid v téhle sezóně. A pokud nepřijde druhý křídlo, což vypadá velice nepravděpodobně, tak týmu reálně nejsou goloví hráči. Velký otazník vysí nad Jovičem, který zažil jednu povedenou Sezónu. Pokud by se on prosadil, je téměř vše vyřešeno, ale dokáže to hráč, který pod takovým tlakem nikdy nehrál? To je otázka. Další point je produktivita druhého křídla. Vinicius vypadal minulou sezónu nejlépe, jenže jeho nejlepší posty na levém křídle, stejně jako Hazarda a. Je tady teda další otázník, který potřebuji vyřešit. Asensio za, zažil hrozivou sezónu, i není křídlo, takže máme spoustu otázek, které zkrátka je potřeba nějakým způsobem rozluštit a dostat na ně přímo odpovědi, protože je tady několik zajímavých hráčů, teďka je otázka, kdo ty góly bude dávat. A jasně, může se to znít, takže Hazard se stane v reálu golovou mašinou. Ronaldo taky nebyl před svým příchodem, ale přichází tam trošku rozdílný věku, jo. Takže takhle, abych to ujasnil, Hazard je z mýho pohledu parádní posila a určitě správný Tady není o čem debatovat. Osobně bych šel ještě posaném, kterého bych klidně upřednostnil před středním záložníkem, ale to, to je pouze můj pohled. Realita bude spíš taková, že přijde někdo do středu zálohy jako náhrada za stárnoucího modriče, i když, jak říkám, já osobně bych nechal modriče ještě v základu a šel bych spíše posaném. Případně stáhl i zkahloběj do středu pole, ale pořád šel posanem a mít dvojici sané. Hazard na křílech, to by bylo ultra top. A, ale, ale, jak říkám, zatím budu vycházet z toho, co má Real k dispozici a pokusím se ze současných hráčů vybrat ideální v sestavu i formaci, kterou by v příští sezóně mohli používat. Začneme klasickou formací 4-3-3 s tím, že Hazarda bych poslal na levý křídlo a v ofenzivním trojístku by byl s Jovičem a Asenciem. Pro Hazarda nejpřirozenější post, pouze otázka, v jaké formě bude v příští sezóně Asencio který zatím neunáší tlak hráče základní sestavy. Zároveň si můžete všimnout, že v defenzivní záloze svítí jméno což sice není něco, co bych osobně očekával, že se stane, ale spíš bych si to na jednu stranu přál a zároveň si myslím, že by to byla ideální varianta, jak tu zálohu vyřešit, protože chorvatský záložník má všechny předpoklady k tomu, aby byl fantastický defenzivní záložník. Pro, z mého pohledu Kovačič má potenciál být top 3 defenzivní záložník do dvou let. Jestli to naplní, to je otázka, ale potenciálně vidím obrovský a jde jenom o to, aby ho v týmu dokázali správně využít, a potom si myslím, že je to jenom otázka času. Druhá varianta je v Diamantu, se kterou Zidan zažíval největší úspěchy v minulé éře, během které získal třikrát ligu mistrů dokonce v řadě a to je prostě úspěch, který se nikdy nikomu předtím nepovedl. Tým už sice nemá Ronalda, přesto je varianta s diamantem asi nejvíce pravděpodobná. I bez Ronalda je to stále velice, velice zajímavá možnost, ve které by se dal skloby také Benzema, který minulý rok střelil více než slušných 30 gólů. Francouzský útočník by byl v útoku společně s Jovičem, no a za ním by byl na volné pozici Hazard. Znamenalo by to stažení Iska hlouběji do středu pole, ale jako jedna z variant je to určitě možný. Případně je zde i možnost s přechodem na úplně nové rozestavení 4 3, 1, ve kterém by dostal prostor také Asensio. Uprostřed hřiště by zůstal Kovačič s Krosem, Isko by se posunul výše na pozici podrotového hráče, no a zleva by samozřejmě nemohl být nikdo jiný než nová posila Hazard, tím, že v útoku by zůstalo místo pouze pro jednoho útočníka, takže jsem vybral nově příchozího Joviče. Každopádně je téměř jistý, že Real minimálně ještě jednoho hráče koupí, takže se tato sestava bude pravděpodobně tvořit znovu a možná se i některé rozestavení budou muset poupravit, na to si ale počkáme a uvidíme, co se přesně stane. Zatím jsem sestavu poskládal ze současných hráčů a ta vypadá takhle. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, odběr, v popisku máš odkaz na video z osobního účtu, kde jsem hrál fotbal v reálném fotbalovém zápase a pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.